Dnešní cvičení tvůrčího psaní bude o propojení známého a neznámého, což je nejobvyklejší způsob, jak většina spisovatelů tvoří. Budete k němu potřebovat dva volné listy papíru a něco ke psaní. Jste připraveni? Výborně. Nebudeme to zdržovat a rovnou začneme, protože u tohoto úkolu je hodně důležitá předpříprava. Prvně si prosím vzpomeňte alespoň na tři stromy, které hrály ve vašem životě nějakou důležitější roli. Tím nemyslím výčet typu dub, buk a borovice, ale třeba modřín, který jste v dětství pravidelně pozorovali s babičkou z okna. Prostě alespoň tři konkrétní stromy spojené s nějakou osobou, místem či specifickým zážitkem. Ještě nemusíte nic rozepisovat, ale udělejte si pár bodových poznámek. Dávám na to jednu minutu. Skvělá práce. Nyní si prosím vyberte jeden z těchto stromů a na prázdnou stránku si namalujte jeho okolí. Nelekejte se, nejde o žádnou kreslířskou soutěž. Jednoduše nám stačí malá mapa či plánek okolí, případně i vnitřky domu. Tady vidíte příklad. Zde je můj vybraný strom, zmíněný modřín. A okolo něho nakreslím ulici, pár domů a třeba popelnici. Klidně si pomůžu popisky, protože nejsem dobrý kreslíř. A pak ještě do babiččina na domu dokreslím například postel a stůl. Tak a je to. Vidíte to, žádná velká práce to nebyla. Pokud jste to nestihli udělat se mnou, prosím zastavte si na chvíli toto video, dokud nebudete se svým plánkem hotoví. Když máte vybraný strom a nakreslený plánek jeho okolí, můžeme se posunout ještě k jednomu předpřípravnému kroku. Umístěte prosím někam na svůj plánek křížek, který bude reprezentovat nějakou smyšlenou postavu. Nyní máte na výběr z těchto možností. Může to být nějaká vaše již vytvořená postava, kterou jste někdy použili ve své knize nebo v povídce. Případně si vyberte nějakého známého literárního či filmového hrdinu, například Harryho Pottera. Nebo si nechte vygenerovat postavu charakterovníkem. Odkaz najdete dole v popisku pod videem. Tak a teď vám položím pár otázek, které zkuste zodpovědět, jako kdybyste byli tento vybraný hrdina nebo hrdinka, co stojí nebo sedí na místě, kde jste si udělali křížek. Kterou denní nebo noční dobu jste se na tomto místě ocitli? Jaké je roční období? Kde se nacházíte? Kde se to odehrává? Jak byste toto místo popsali? Jaká je tam teplota? Jak voní vzduch? Odkud přichází světlo? Kolik je vám let? Je s vámi ještě někdo další? Pokud ano, tak kdo? Co na tomto místě děláte? Jaké zvuky slyšíte? Jaké věci vidíte? Co je přímo před vámi? Co vidíte po své pravici? Co vidíte vlevo? Co je za vámi? Co
co je pod vašima nohama a kolem nich? Máte to? No vy jste přímo úžasní. Jak vám to šlo? Bylo pro vás obtížné spojit něco známého ze svého života, to jest strom a jeho okolí, s něčím neexistujícím, to jest se smyšlenou literární postavou? Jestliže jste si dokázali celou situaci dobře představit, vaše spisovatelská fantazie funguje na výbornou, gratuluju vám. Pokud ne, nic se neděje, ještě si se svým plánkem a hrdinou chvíli pohrajte. Máte-li volnou chvilku, zkuste napsat krátký příběh, který se stane dané postavě na vámi nakresleném plánku. Nemusí to být nic dlouhého, ale využijte právě probíhající tvůrčí flow a zkuste psát dalších třeba jenom 10 minut. Měli byste být do této situace a postavy hodně ponoření, tak zkuste ještě pár minut ve své fantazii plavat a uvidíte, co se stane. Myslím, že můžete být mile překvapení. Na vaše výtvory a postřehy se moc těším. Prosím, posdílejte je dole v komentářích. A jinak nezapomeňte dát tomuto videu like a začněte odebírat můj YouTube kanál, protože další videa o tvůrčím psaní jsou ve výrobě. Držím vám palce a přeju vám, ať vám to dobře píše.